Český lev pro mě znamená doopravdy to správné Česko a to, že jsem rád, že jsem se narodil v této zemi a mohu tuto zemi nějakým způsobem reprezentovat, mohu tady žít a můžu být doopravdy hrdý na tento národ a na naše sportovce a na naše vlastně veškerý lidi, kteří tady žijou.